On to cítí se dneska jako hrdina utkání. Abych pravdu řekl, tak ani ne, jako, tak udělal jsem tam dost chyb a měl jsem tam celkem štěstí, takže musím říct, že ne. Pro tebe to byl vlastně druhý zápas ze dvou dnech. Chytal jsi na Spartě a dneska jsi chytal znova, byl to pro tebe velký zápas. Ani ne, tak na Spartě jsem chytal jenom vlastně, nebo v Karlových Várech jsem chytal jenom 20 minut, čili tam zase té práce nebylo dost, ale dneska toho taky jako nebylo moc, ale cítím se dobře, musím říct. Protože dneska se sice zachytalo docela dost před, bylo velice nepříjemná. No, ze začátku tu první třetinu byla nepříjemná a tam si říkám, měl jsem tam myslím dvě tyčky hned ze první třetině, celkově snad tři nebo čtyři, takže dneska za ty dva body jsme moc rádi. A jedna taková kuriozita, ty jsi byl nejtrestanějším hráčem utkání. Pokud se nemýlím, tři menší tresty, stalo se ti to už někdy? No ještě ne, ani jsem to tuším nikdy neviděl, takže po naučení do příště, no. Že se tam na nájezdy, tam vlastně pokud tak jednou si ho vychytal, po druhý on se netrefil, je to tak? Ty brdě, už nevím, ten první toho znám, to byl Matěj Becker, s ním byl vlastně v Olomouci a vím, co dělá, takže jsem to trochu čekal, takže na to jsem si počkal a musím to dělat ten druhý ostřížek, čili to byl taky vapán, toho moc neznám, takže. Když u nás čeká Haličku Brod, to vypadá, že ty se opět brance objevíš a co čekáš od toho soupeře? Tak oni můžou jenom překvapit, oni můžou kousat hravou záchranu, takže podle mě to bude žehnatý soupeř, který bude chtít brát body venku, takže čekám dobrý hokej.